Vidíme se nějak, ne, sakra. Já zapomněl. Jinak taková ta pracovní rychlost je okolo 160 km v hodině. Teď už je to minimálka. A pěkně, to je zase ten kvůli, to jsou 3 stupně rychlosti, ale tam byla minimálka, maximálka a minimálka. On si to namířil přímo na Letoun pohání turbovrtulový motor M601, je to ten samý motor, který je na L400. Teď jsou tu krásný tvary, viď, pražníku. To letadlo vykoučkadu, jak má mohnu být někdy dílka, jako velký letadla na letišti v Praze, na rozdění. Podívej, jak se teď potkají, to je nádhera, Yeah.